Čau lidičky. Hrajeme hru, nemáme si udělat zoo s mým hlasem, takže uvidíme, jak to bude. Jdeme začít. Adoptujeme si. Hna. Takže máme zvuk. Co to je, kámo? Tohle je nejlepší. Aj, zůstaň tam. A on, pan Teplý nám dává 5 peněz za zpěv. Takže prostě jdeme prostě nikam pryč a ho nemusíme furt poslouchat. Kolik stojí další? 30. Ne, to je ovce. Uvidíme. Takže už máme ovce. Nikolasi, co to děláš? Co? Já nevím. Nikolasi, co to děláš? Takže tohle moje zoo. Nikolasi, co to děláš? Posloucháme oba. Nikolasi, co to děláš? Nikolasi, co to děláš? Kámo, co to je? Co jsem to vymyslel? Já jdu. Nikolasi, Aha, ještě jsme nezkoušeli test. Nikolasi, co to děláš? Nikolasi, co to děláš? Hej, běž tam. Patučko. Tak jdeme. Jak to, že nepadají z těch hor? Co to může být? Asi koza. Uvidíme. Já jdu dělat zvuky. Takže už to má zvuk. Jdeme se podívat. Sedláku, já vím, že jsi byl... Děláš? Co to? Nikolasi, Sedláku, já vím, že jsi byl na mobil. Nikolasi, já co vím, to že jsi byl na děláš? mobil. Já to zkusím. Sedláku, já vím, že jsi byl na mobil. Co to dělá? Nikolasi, co to děláš? Nikolasi, co to děláš? Byl. Nikolasi, Já co vím, to že jsi byl na děláš? mobil. Já nevím, co dělám. Nik- Já jdu radši pryč. Mě chcou zabít. Já jsem lehká. Já nevím, co ji pojmenuji, uvidíme. Máme tady dalšího týpka. Nikolasi, co to děláš? Proč píšeme test? Jdeme poslouchat. Pečako, proč píšeme test? Ještě test. Pečako, proč píšeme test? Nikolasi, co to Pečako, děláš? proč píšeme test? Nikolasi, co to děláš? Já nevím, co dělám. A tady máme ty TP a tak dále. Jakože tady je džungle, tady je les, tady je sníh a tak dále. Pak tady je savana. To si koupíš a všichni můžou prostě zpívat to po jednom. Prvně jakože něco pak, něco pak, něco pak, něco. Tady jsou prostě mapy a tady by to znělo úplně jinak, jakože ty hlasy. A tady prostě, že když tohle si koupím a budu to nosit, tak všichni budou tohle znít jak taká chna. Děláš? Nikolasi, A nevím, co dělám, ale... O ne. Ono to mrazí, tohle zvíře. To je tučňák. Takže jdeme za tučňákem. Je tučňáku, kde jsi? Jedu asi špatně. a Asi mobil. špatně. Jdeme tučňák. Sedláku, já vím, že jsi byl na mobil.
Já nevím, co už ani hraju, ani co dělám. Uvidíme. Takže máme tady tohle týpka. Nevím. Máme nové zvíře. Nikola! Sedláku, já vím, že jsi byl na mobil. Au. Přemýšlej někde jinde. Au. Láku, já vím, že jsi byl na mobil. To už víme všichni, nemusíš to furt říkat. Lední medvěd. A on furt pije Coca-Cola! Coca-Cola! Es cola! Oh ne. Coca-Cola, es cola. Jdeme. Pokračujeme. Sedláku, já vím, že jsi byl na mobil. Ticho, Ungermanová. Sedláku. Au! Coca-Cola es cola! Coca-Cola es cola! Seď tady. Já jdu rychle, než mě zabijou ty zvířata, fakt. SOS, kámo. Ne. Když si děti přestanou v tomhle zvířeti věřit, tak BUM! Už nemá žádnou práci. A je to sobíček pro toho tlustého Santa Claus. Takže máme další zvíře, má další hlas a ještě jméno. Sedláku, já vím, že jsi byl na mobil. Takže co to je? Já nevěřím. A jdeme. Já nevěřím. To je zábava. Sedláku, já vím, že jsi byl na mobil. No a co? Sedláku, Co to děláš? Já nevím. Test. Krištofe, neptej se na... Pačako, proč píšeme test? Neptej se na debilní otázky. Co to děláš? SOS, všichni mě šikanují. Tak jdeme pokračovat. Co to bude? Nikdy tomu neříkej žádný tajnou věc. Neříkejte nic. Anebo to bude... Anebo on to řekne. Je to papoušek. Papoušku nemel. Já vám, lidička, vám ukážu nové zvíře. Jmenuje se úchyl. co kouříš ty ptáky, jako? Co to mele? To my nevíme. Ale začnu být jak Bad Bunny. Budu mluvit španělsky a rapovat. A jdeme se podívat na další zvíře, než já zemřu. Co to je? Já nevím. 1000. Ne, to je flamingo. Plameňák. Ne. Máme nové zvíře, lidičky. Užijte si to. Prosím, tatíku, já to chci. Já nevím, co se to vymyslel, ale já za chvíli zemřu. Aha, já jsem tady chodil úplně nenápadně. Nevadí, už mám dost. Takže co to může být? Sova! Tak já vím, jak to bude. Já vím, kdo to bude. A jak jdeme pokračovat? Prosím, tatíku, já to chci. Ticho. Bručím! Prosím, tatíku, já to Kouříš chci. ty ptáky. Já bručím! Já bručím! Zkusíme. Já bručím! Mu asi Já hrabe. Bručím!